před svým prvním nástupem do reprezentace. Prošel jsi si tady zázemí, šatnu, jak se ti tady zatím líbí v Edenu? Tak musím říct, že to je nádherný stadion, nádherné podmínky, takže se strašně těším. A co na to vyzvedat? Krása. Nebylo tajemstvím, že v médiích se spekulovalo o tom, že máš více nabídek, nejen slavy, tak co nakonec rozhodlo pro sešívané barvy? Tak já už jsem to někde zmiňoval, byla to hlavně schůzka s vedením, byla to schůzka s trenérem a celkově jsem prostě se rozhodl pro Slávy a myslím, že jsem udělal výborný krok a teď už jenom na mě dokázat, že můžu být posilou. O čem jste se s trenérem bavili, s čím vůbec do Edenu a do Slávy přicházíš? Tak víme, že hledal po stopera, takže mi řekl svoje názory a taky co ode mě očekává. Strašně se na to těším a teď už jenom, ať to začne. Máš za sebou skvělou sezónu, se Zlínem jste vyhráli pohár. Myslíš, ta sezóna právě tím důvodem, proč se tě vybrala Slavia? Tak já jsem před sezónou tak vnitřně doufal, že se posunu dál a udělal jsem ten správný krok. Se Zlínem se povedla sezóna, ozvala se Slavia a jsem rád, že jsem tady. Vlastně opouštíš klub, který získal trofej v poháru a přicházíš do klubu, který získal trofej v lize. Jak se sledoval to bojování Slavie o titul? Je to trošku specifická situace, ale to příjemnější. Já jsem na poslední zápase byl s Příbrami rozloučit se s klukama ze Zlína, ale sledoval jsem přímý přenos, takže jsem strašně rád, že to Slavie zvládla a moc jim gratuluji k zisku mistrovského titulu. Díky vlastně titulu se dostaneme do mistrovské části předkola Ligy mistrů. Jak se těšíš na nejprestižnější evropskou soutěž a na její předkolo? Tak fotbal hraje pro takové úspěchy, jako je zisk poháru, zisk titulu a samozřejmě i tady Champions League, popřípadě Evropská liga, tak se na to strašně těším, ale musím jim ukázat, že na to mám a to ukážu trenérovi a týmu. Vlastně Slaví za poslední dobu prošla řada tvých spoluhráčů se Zlína, ať už Lukáš Železník nebo Vukadin Vukadinovič. Asi největším hráčem, který tady zanechal největší stopu, je David Hubáček. Co on ti radil před příchodem do Edenu? Tak David je velká legenda, my jsme spolu byli na pokoji celý rok, takže jsme se nějak pošťuchovali, probírali a tu situaci jsme hodnotili a dal mi informace o tom a jsem na to strašně rád a chtěl bych navázat na jeho stopu tady a pokračovat v ní. Ty jsi měl ve Zlíně číslo 24, to je tady obsazené Murisem, neapeloval na tebe Hub, aby si si vzal jeho čtyřku? Tak říkal, že by byl poctěn, tak možná mu to radost udělám a vezmu si čtverku, ale ještě uvidíme. Dneska večer tě vlastně čeká první reprezentační sraz, jak se těšíš tam a seš rád, že tam bude i plno slavistů, aby si mohl hned vyzvědět nějaké novinky z klubu? Tak těším, já upřímně nevím, co to je čeká, když jsem tam poprvé, ale mám radost, bylo to strašné překvapení a teď si to musím tam jenom užít a poctivě pracovat třeba s tím šanci na hřišti a co se týče slavistů, tak jsem rád, můžu se seznámit a uvidíme se za dva týdny tady.